Máme tu hru, ve které je, na hru nezvykle, hlavní hrdina Růžový zajíc. Hru provází krvavoucí hudba a dramatický děj, takže tady jako každý správný akční trhák má takový dramatický začátek a dramatický příběh. Takže se podíváme, co se vlastně stalo. Takže zajíc si chtěl vychutnat svůj mrkev. A vážně se mu to povedlo. Ale mrkev ho chtěla sníst. Takže tady začíná ten dramatický příběh. Teď co tady nese vrána? Vrána nese pistoli. Takže tahle hra je opravdu skvělá. Má skvělé ozvučení a vidíte tady nepřátelé, které vypadají opravdu krvežíznivě. Teď zabijete tady řektvičky, které když vidíte, když je střelíte, tak se rozpůlejí na půlku. Což je dost drastický. Tady sbíráte prachy a rozbíjíte tyhle ty řektičky a postupně přibírají lepší a lepší nepřátelé. Takže tady hodně nepřátel a hra vás zabaví rozhodně na hodně dlouho. Takže tady funguje upgradeovací systém, ale musíte mít dost prachu. Teď další řetkev a prknem, to docela bolí. Takže tohle nevím, co je, ale je to drsný. A už to není drsný. Už to je rozpuklý. Tak nějak podivně. Takže tohle to. Seberem brachy. Zabijem další. A tohle je moje taktika boje. Projít tam a nechat se skoro sežrat. A je to skoro nejlepší taktika. A to jsem vám neřekl, ale hra je vysoce taktická. Že musíte promýšlet každý výstřel. Co teď vidíte? Tomu jsem většinou dávám headshoty, takže znovu upgrade a tentokrát už si můžu koupit lepší zbraní. Takže tohle je opravdu perfektní hra, kterou všem doporučuju. A tím dokončím můj mluvený komentář a můžete se jenom dívat na můj gameplay, který možná i zrychlím. Jmenuje se Tučňák, pan Tučňák, a toto je hra o mně. Jmenuje se Zombie vs. Pingvín. Nevím, jestli tak čte, ale je mi to celkem jedno. Takže zombíci versus tučňák. Je to opravdu skvělý název, takže je vidět, že to bude hodně drastická hra. A jak vidíte, no tak se zatancujeme. A už konečně odstřelíme. Vidíte, že krev lítá všude. A provází to drsná hudba, drsný zvuky. A vůbec všechno je tam drsný v téhle hře. Hlavně drsný tučňák, co má drsný černý brýle a drsnou hůl, co střílí drsný sněhový koule a co ho může drsně trefit do ksichtu. Takže tady dám malý gameplay téhle skvělé hry, kterou musí každý aspoň jednou za život zahrát. Je to úplně zdarma, což je skvělý. Vlastně by z toho lidi koupili za prachy. Takže hlavní gameplay téhle hry asi tak znáte a nevím, co bych o ní dál řekl, protože všechno vidíte. Takže řeknu vám něco o tučňácích. Takže tučňáci Spheniciformes jsou neletaví ptáci dokonale přizpůsobení lovu a potápění ve vodě. Žijí výhradně v oblastech chladných mořských proudů na jižní polokouli. Jeden druh hnízdící na Galapagách okrajově zasahuje na severní polokouli.
V současné době žije na světě 18 druhů zařazených do 6 rodů, jediné čeledi tučňákovití. Takže to jsou tučňáci. Popis. Jsou velcí až středně velcí nelétaví ptáci. Dobře přizpůsobení louhé vodě, jak už jsem říkal. A tady něco o tučňáci, nějaký blablabla. Možná bych mu dát nějaký skvělý obrázek. Ale vy vidíte video. A tak, nevím, co bych dál řekl. Prostě, to jsou tučňáci frajeři a tomto je frajerská hra, kterou si musí každý zahrát. To je drsná, sice nemá příběh, ale kdyby potřeboval příběh. To je skvělá hra. Yeah.